Zakládáme lesy pro nové generace, to je motto společnosti Lescus. Ta tady v Cetkovicích otevřela novou lesní školku. Disponují tady unikátní technologií. Tady pan Rozmánek založil v roce 1993 sám firmu. Je to rodinná firma, už tam pracují jeho dvě děti a třetí studuje a bude taky takový pracovat. A vlastně vybudoval fantastickou firmu na výrobu sazenic, nejmodernější technologie, spolupracuje se švédskou firmou BCC a je to unikátní technologie, má firmu i v Rakousku, vyváží do Švédska, má zásadní odpor dotacím, to je taky jako pozitivní, protože já říkám, kdyby Evropa nevymyslela dotace, tak nikdo nemá žádné dotace a myslím si, že české firmy by na tom byly skvěle. Zasadili jsme lípy. Jako první, já jsem si to myslel, že z kraje. Pánové, jakmile mávnu, tak ale zasazujeme taky všichni za nás. Tak, protože... Já si dal respirátor, teda. Vydržte ještě, vydržte. Jak mávám. Z Prahy. Tak. Ne, to je Vy jste v Prahy, ty budete tak od vás jdu na metrapu. Ale už jsem na půl roku nebyl, takže v klidu. My samozřejmě jako vláda podporujeme samozřejmě výsadbu lesů. Máme velký problém s kůrovcem. Už minulý rok naše vláda dala 3 miliardy do boje proti kůrovci. Tento rok je to 7 miliard a další rok dalších 7, takže to je 17 miliard. Nikdy tolik peněz nešlo do lesnictví a do sázení stromů. Samozřejmě jsou to většinou všechno listnáče. Viděli jsme ty technologie, je to neuvěřitelný, kam jako, jak se to může jako de facto vyrábět bez lidí. Já jsem z toho nadšený a je to další firma, která dělá skvělé jméno České republice ve světě. Je to samozřejmě unikátní technologie v tom, že oni ty sazenice de facto neprodávají, ale vlastně sází přímo tím majitelům lesu. A oni mají na to přesné postupy a vědí, že zkrátka ta sazenice je kvalitní a že i potom v rámci toho transportu neudemře a že je kvalitní.